Totally Spice, špionky. Byt Britney, 8:36 večer. Myslím, že bych si měla osvěžit cviky z VUP. Nikdy nevíte, kdy na vás nějaký neřád zaútočí. Prohrajete. Pozor na tohle. Virtuální cizinec. Univerzita v 9:12 ráno. Yeah, proč ty odpadky musí být tak na nic? Hele, podrž ty dveře. Dobrá. Pobřežní kolej v 11:48 dopoledne. Bezva, přistiženy příčinu. Tohle by mělo stačit, aby se ty ubožačky vystěhovaly ze střešního apartma a my se tam nastěhovali. Až tihle roztomilí hošíci uvidí, jak krásně ovládám vlny, určitě budou kolem mě poletovat a díky novým vodním minikřidélkům nebudu ze sebe dělat blázna. Jsem tak ve formě. Teď přitáhnou ti jejich pozornost. Co? Nikdo neříkal nic o tom, že jsou při surfování víry? Kde je hodný zachránce, když je potřeba? Tohle není zrovna pozornost, o kterou jsem stála. Mezi studiem a špionováním se mi to prádlo opravdu nahromadilo. No jo, řekla bych, že je akorát tak zralé. Tak, kdo je ten magor, co do mě strčil? Divné, jen udeřil a utekl, co? Divnější, složilo to a vyžehlilo to oblečení. Páni, není nad to dát si po vyučování pauzu. Je na čase se zavodnit. Chtěla jsem jen láhev vody. Asi budu muset na drobné zapomenout. Kavárna v Malibu ve 2:55 odpoledne. To je tak podivné, tři podobné akce v jednom dni. Byly to nehody, nebo se nás někdo úmyslně pokoušel zlikvidovat? Nevím, ale kdo by na nás mohl takhle zaútočit ve stejnou dobu? Údaje říkají, že by to mohli mít na svědomí nějací bývalí padouši z centrály. Tamhle jsou, viděl jsem je! Zdá se, že se padouši vrátili na druhou sérii. Hele! Falešný poplach. Jsou to jen děcka z naší koleje a se nás chtějí pozvat na diskotéku. Nenechte je utéct! Honem, než utečou! Rychle! Ne, musíme odsud vypadnout, a to rychle! Jerry potřebuje, abys nás hned teď odvolal. Díky za záchranu, Jer. Vidím, že jste na koleji udělali dojem. Chtěla bych vědět, co nám naši spolubydlící chtěli. No, zjistíte to později. Právě teď jsem prověřil údaje z útoku a nalezl tři padouchy, kteří se hodí k popisu. Monstrum? Chmaták. Chodící tornádo? Nicméně to nemohou být oni, protože jak vidíte, jsou momentálně zamříženy ve vězení centrály. Možná, že se z nás spolubydlící jenom vystřelili. Ale proč by to dělali? Možná je to nějaký druh zasvěcení, něco jako vítejte ve škole. To by byl ale divný způsob přivítání. Pokud jde o divné situace, už dlouho se mi nedaří kontaktovat superšpionku Britney. Cože? Thank you.
Není to tak, že by se jen zapomněla přihlásit? Možná, že opomíjí předpisy. Britney ne. Proto chci, abyste se děvčata podívali po své staré kamarádce a ujistili no, se, že víš, je v pořádku. Kamarádka, to je trochu silné slovo, ona je spíš jen kolegyně, no. No jasně, Jer, vypátráme ji. Jen doufám, že se nic špatného nestalo. Tady je výbava, co vám pomůže s misí. Zasenka vystřelující síť, větrný tunel 9000. Bonus! Aha. Takhle je to mnohem lepší. Ano, docela. A zde je nový chladící náramek, který umí zmrazit pouhým dotykem jakoukoliv neorganickou látku. Neboj, Jerry, přijdeme na to, co je s tvou kamarádkou špionkou. Zlobte vás, špionky. Ahoj, Britney, jsi doma? Nezdá se, že by tady byla. Páni, koukejte na výběr muziky, Britney, to je úbohost. Vždyť Mac Diaper Rush už nikdo neposlouchá. Hele, to já jí půjčila CDčka. Jo, a podívejte na tohle oblečení, tak nějak hodně laciné, ne? Hele, mám úplně stejný svetr. A zdá se, že ani náhodou nenajdeme na Britney něco špatného, je očividně dokonalá. Podívej, tohle je virtuální tréninková helma z centrály. Britney ji musela používat na nácvik boje. Jen se zdá, že jsou obvody v tahu. Vidíte? Věděla jsem, že není dokonalá. Zničila majetek centrály. Není divu, že o ní nikdo neslyšel. Skrývá se. Vezmu tu poškozenou helmu a dám ji Jerrymu. No, Britney tady evidentně není. Vrátíme se do Malibu a uvidíme, jestli zjistíme, co se v naší koleji stalo. Hele, co se děje? Co se děje? Jasně. Co jim je? Vypadají hrozně pobouřeně. Ty bys nebyla, přece je tam Mandy a Mindy. Musíme spolupracovat a zbavit kolej téhle nemorální hrozby. Tak tohle tedy nevypadá dobře. Místo toho, aby dělali nepořádek a byli špatnými spolubydlícími, měli by ukázat školního ducha tak jako my. I nechty jsme si nalakovali v oficiálních školních barvách univerzity. Aha. Jo, správně! Hele, nepamatuju si, že jsem je pozvala. Cože? Dobrá, tohle všechno je jen velké nedorozumění. Nikdy bychom takové věci nedělali. Ano, zbožňujeme kolej. Hej ho, Lenoši a Joe! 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 Jsme nevinné, dokud nedokážete vinu. Jsou dokonce horší, než kdokoliv, kdo na nás osob útočil. Holky, co budeme dělat, když nás honí rozhněvaný dav? Jsou všude. Britney! Ahoj, holky. Doufala jsem, že vás najdu. Co tady pro boha děláš? Jsem tu na návštěvě, protože si myslím, že se sem příští semestr přestěhuju. Bezva. Když si vzpomenu na všechny ty super věci, když my čtyři můžeme být pohromadě. Můžeme nakupovat, studovat, chodit na plážové večírky, kde můžu rozlouskout otevřené kokosy holýma rukama. Ale je všechno v pořádku, Britney? Jistě, všechno je perfektní. No. No víš, měla bys mít věci líp upravené. Ano, hned to udělám. Tak, co je s tím rozlobeným davem? To je kvůli Mandy a Mindy. Zorganizovali špinavou kampaň, aby se nás pokusili vystěhovat z našeho pokoje. Ach ne, to nemůžou. Rozdrtím tyhle ohavné surovce. Ne, Britney, počkej. Ty ubožačky už jsou skoro vypuzené z koleje. Zbožňuju, zbožňuju, když naše jízlivé plány dáme dohromady. Tak vážně, co nám chceš? Nikdo nebude pomlouvat mé nejlepší kamarádky, aby mu to prošlo. O čem to mluvíš? Nezasloužíme si, aby se s námi takhle zacházelo. Co se jim stalo? Možná nízký tlakový systém ze severu, kombinovaný s vlhkostí v tomto regionu, vyprodukoval náhlý větrný poryv, který je vynesl až na ten strom. Ať se stalo cokoliv, je to docela fajn. Dobrá, musím pátit. Ale počítala jsem, že bych mohla u vás dnes přespat, nevadí to? Jistě, Brit, není problém. Mou postel prostě nedostane, ale je tam pro ně Lenoš. Haló, z hloubokoleje, jsme stále nahoře. Přineste nám žebřík nebo něco.
No jasně, holky, jen tam počkejte.